Dobrý den, dámy a pánové, vítáme vás u pátého dílu našeho pořadu o vaření Alchymisti v akci a neb Techtle, mechtle, alchymie. Dnes pro vás máme ne jeden, ale přímo dva. Dva úžasné nápoje. Rovnou dva? Rovnou dva. A to se vyplatí. To se vyplatí. Takže nás rozhodně pozorujte dál, přesně řečeno, pozorujte stále. První nápoj má název, který vám bude možná trošku povědomý. Shakespeare. Proč Shakespeare? No proč Shakespeare? No to byl takovej ten hezkej, ten slavný. Shakespeare. No Shakespeare. Protože Shakespeare, míchaná hruška. No mimo jiné to byl také jeden slavný muž. Ostatně nápoj často znáte jako teplý William. Kde? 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 No už nic. No, a druhý nápoj bude mladý Shakespeare. Proč mladý Shakespeare? Je pod 15 nebo co? Ale pořád. Pro vás, kteří jste pod 15, je nutné připravit nápoj bez alkoholu. No, jako vždy si na začátek řekneme suroviny, které budeme potřebovat. Pro oba dva Shakespeare je to pír, neboli hruška. Takže hrušku. Nejlépe 100% hruška, tedy džus, kde je více než 50% hrušky a ne jablečného moštu. Dále pro Shakespeara alkoholického je zapotřebí hruškovice. Jo, no tak. Ano, tady. Destilovaný Láďa hruška. A samozřejmě chybět nesmí ani skořice, abychom tomu dali správnou vůni. No a pro mladého Shakespeara potřebujeme, jak jsme si říkali, také hrušku, ale pak potřebujeme... Ne. Fámule. Samozřejmě hrušku opět raději ukážeme, vidím, že ne každý pochopil hrušku stoprocentní. Dále pak potřebujeme hrušku kompotovanou. A pak potřebujeme, ano to posléze zkompotujeme, a pak potřebujeme malinu, přesně řečeno malinový extrakt neboli syrop doktora Kytla. On nebyl sice doktor úplný, ale to nám vůbec nevadí, ta hruška taky není stoprocentní. No a jako jakousi třešínku na dortu potřebujeme čokoládu. Lehce nastrouhanou. Tak, to máme ingredience a za chvilku začínáme vařit. Jo. Je to tady, dámy a pánové, teplý William nebo u nás Shakespeare. Jak jsme si říkali, jako první potřebujeme nádobu, do které budeme Shakespeara připravovat. Fámule, připrav nádobu. Připravil jsem si zde vysokou nádobu, je důležitý i velký podtácek. To se za chvíli dozvíte, proč? Přesně tak. Do nádoby již můžeme nalít první ingredienci, kterou je tedy ta 100% hrušková šťáva, hruška juice. Bude jí potřeba 2 deci. Přesně. Ano, výborně, 2 deci a můžeme umístit do nádoby. Já se mezi tím ujmu hruškovice, ta je mi tak nějak nejblíž ze všech nápojů zde připravených. Opět je potřeba opravdu velmi přesně, aby ta chuť byla vyvážená, velmi přesně naměřit. No, stačí. Na zdraví. No, tak už to tam nějak cmedneme, no. A šuba tam! No, tam ne. A tak tam dáme 2. Tak tam dáme 2. Nevadí. Tak, fámule. Jo. Ano, prosím vás, přesné umístění nápoje do nápojové mističky je takové to. Ano, výborně. Tak, a panák už... vedle. Tak a teď už víte, proč jsme potřebovali velký podtácek.
je ten Famulus ale fikaný. No a nyní, protože se jedná o horký nápoj, musíme tady našeho Williama přihřát. Opozísku, no kuťuťu. Raději to uděláme párou. Tak. A zahříváme. A to já nevím, abych ho zahřál teda daleko líp. Co tam brbléš? No nic, já si tady jenom tak. Tak, no, zahřátím se nám ten přebytečný alkohol vypařil a proto jsme raději dali jeden vedle. Takže 2 deci džusu, panák vedle, smíchat posléze, když nesmícháte, není to Shakespeare. A ještě jedna důležitá ingredience. Ano. No přece. Ale jistě z kořice. Jemně namletá. A máme tu Shakespeare. A ještě nesmíme zapomenout. Soplivenýho medvěda, no jistě. Tak, naši věrní diváci už vědí. Ano, tak. Nevěrní se dozví. A nyní již můžeme přejít na reklamní vsuvku. Muzeum alchymistů a mágů Staré Prahy doporučuje Shakespeare. Teplý William. A jsme zpátky po reklamní vsuvce. Máme tady stále ještě připravený nápoj Shakespeare, ale pro vás menší, holky a kluci, si připravíme mladého Shakespeara. Mladého. Tak opět budeme potřebovat prázdnou nádobu. Jako mě. Ale ty jsi taky prázdná nádoba, to už jsme si ujasnili, tady ten prázdnou... Prázdnou nádobu. Máme prázdnou nádobu, kterou hnedle techtle mechtle naplníme hruškovým džusem. Tak. A kolik ho dáme? Opět dáme, a já bych se toho nebál, 2 deci. 0,2. Tak, vidíte, vyšlo nám to úplně na chapičku. Přesně. Tak. A aby to byla ňamka ňamkovitá. Aby to bylo sladionké. No neboj se umístit, Fámule. My tam hned ještě přidáme trošku toho malinového sladkého syrobu doktora Kittla. Tak, stačí ho malý panák, tedy 0,02. Tak. A šup ho dám. Tentokrát se opravdu nebojíme panák dát rovnou dovnitř. A nyní, než si nápoj zahřejeme, musíme si připravit hruškový kompot. Vezmeme středně velkou hrušku, vezmeme lák od starého kompotu a tuto hrušku řádně a pečlivě zkompotujeme. My znalí pořídíme kompot již hotový a až budete vyjímat hruštičku, řádně ji osušte. Nechceme, aby se tam dostala přebytečná tekutina. A potom ji hezky nakrájejte. Na takové hezké maličké kousíčky, které umístíte přímo do hrnečku. Fuj. A nyní tento takřka již hotový nápoj zahřejeme a vydezinfikujeme parou. Jdeme k páře. A páříme. Já teda nevím, co chce dezinfikovat, já se dezinfikuju. Každý den. Výhoda páry je ta, že naprosto nerozumíte, co říká ten blbec za váma. Co?
Co? Cože? Že máme ohřáto. Máme ohřáto. A nyní, jako sladká tečka na vrch, strouhaná čokoláda. My máme již nastrouháno, protože tento díl je velmi dlouhý, tak abychom vás dlouhým strouháním nezdržovali, tak vás raději budeme zdržovat našima řečma na nadstrouhanou čokoládu. A nyní tam tedy vsypeme. Tak. No a mohli byste si říct, nápoj vypadá hotový. Ale není. Není? Není. Protože nám v něm chybí soplý pleního medvěda. Jo. A jdeme na to. Vy už to znáte. Vy už víte, co to udělá. Přesto to milujete. Přesto právě proto sem k nám do Kalixíru chodíte. A je to tady. Je to tady, jak by řekli na hradě. Bubble bam. Výborně. Shakespeare. Mladý Shakespeare. A máme... Hotovo. Tak ochutnáme, co říkáte. Fámule, do tohohle si plival, viď? Tak. A ochutnáme. Mm.